Desítky strážníků městské policie se sešly v prostorách Brožíkova sálu staroměstské radnice, aby převzali ocenění za 10, 15 nebo 20 let, kdy dohlíží na bezpečnost a pořádek v naší metropoli. My jsme velmi rádi, že máme takto dlouho pracující zaměstnance a snažíme se pro ně dělat maximum. A jak to probíhá, to ocenění? Probíhá to tak, že všechny ty oceňované strážníky pozveme sem do těchto slavnostních prostor a snažíme se jim poděkovat, předat to ocenění a popřát mi hodně zdaru v dalších letech. Ocenění předal strážníkům pražský primátor Zdeněk Hřib. Ten také zhodnotil práci městské policie. Já myslím, že pražská městská policie dělá, co může s těmi zdrojemi, co má. Náš problém v Praze je ten, že pražská městská policie má významný podstav. Díky tomu se asi nejde podchytit všechny problémy s veřejným pořádkem, které v Praze máme. Tento rok byla přijata strategie pro stabilizaci a rozvoj městské policie, která by měla tuto problematiku vyřešit. A já proto věřím, že panu řediteli se podaří městskou policii personálně stabilizovat a dále rozvinout tak, aby ty záležitosti v oblasti veřejného pořádku byly vyřešeny ke spokojenosti našich občanů. Strážníci bývají v průběhu roku také oceňováni za statečnost nebo záchranu lidských životů. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.